Tak dobré poledne. Dneska máme to veliké štěstí, že máme spolu dvě přednášky za sebou. To bude úplně super. V té první přednášce, to znamená v téhle, si trochu řekneme o tom, jakým způsobem jednotlivé neurotransmitery fungují. To znamená, jaké mají receptory, jaké signální kaskády spouští a tím pádem, jaký efekt mají na ten, na tu cílovou buňku, cílový neuron nebo jinou buňku. A malinko si tu a tam řekneme, kde v centrálním nervovém systému ty neurotransmitery najdeme. Bude to jenom takové jako dotknutí se toho, kde jsou různé struktury v mozku, a samozřejmě mnohem víc se o tom dozvíte příští rok. A v té druhé přednášce, kterou budeme mít po obědě, tam si povíme o nějakých principech, velmi obecných principech, jakým způsobem se váží různé látky na receptory. A ten důvod pro tu druhou přednášku je takový, že potom v té další přednášce, kterou máme zítra, myslím, to všechno spojíme dohromady a budeme se bavit o tom, jak můžeme pomocí různých chemických látek zasahovat do fungování těch neurotransmiterů, ovlivňovat třeba myšlení člověka, vnímání člověka a tak podobně. Takže ta přednáška, kterou máme teď, bude taková relativně faktická, budeme se bavit o jednotlivých neurotransmiterech velmi detailně a ta po obědě bude zase velmi obecná a bude v podstatě jenom o principech. Nic moc nového fakticky se tam nedozvíte, ale bude to o tom trošku o přemýšlení. To znamená, jestli budete obědvat mezi těma dvěma přednáškama, což asi je rozumné, tak si i dejte třeba kafe nebo čaj nebo něco, aby ještě po tom obědě, aby vám to ještě malinko myslelo. Dobře, tak. Než se dostaneme zase k těm jednotlivým konkrétním neurotransmiterům, kde jsou, jaké mají receptory, co dělají a tak dál, tak bych rád řekl zase pár nějakých obecných principů. A ten zásadní obecný princip, který se týká fungování neurotransmiterů, zejména v centrálním nervovém systému, je ten, že na rozdíl od... Zajímavé, hrozně dlouho trvá lidem si vytáhnout ten papír, aby... Už? Jo? Super. Ta zásadní věc, na rozdíl od hormonů, kde a jiných, řekněme, systémově působících signálních molekul, kde si dokážeme říct, OK, když tady tohohle hormonu je příliš mnoho, tak se stane tohle a tohle, když toho hormonu je příliš málo, tak se stane tohle a tohle. To u neurotransmiterů v podstatě vůbec neplatí. Není možné říct, když máme málo glutamátu nebo když máme málo dopamínu, tak se stane to a to. Nejde to říct z toho důvodu, že centrální nervový systém samozřejmě je velmi komplikovaně postavený dohromady a ty neurotransmitery fungují jako signální molekuly ve velmi specifických neuronálních okruzích. Mně přijde jako docela dobrá analogie, a rozumím, že to asi nebude analogie úplně blízká všem, si představit počítačový čip, počítačový procesor. Ten má... Chápu, že to asi není to, co studujete po večerech, ale dokážete si asi představit, že v tom procesoru jsou různé části toho procesoru, které dělají různé funkce. A ta celá funkce toho procesoru dohromady je složená z těch jednotlivých funkcí, těch jednotlivých částí. Stejně tak to funguje, nebo stejně tak analogicky to funguje v tom centrálním nervovém systému. A stejně tak, jako u počítačového čipu, nemůžeme říct, když do toho čipu pustíme víc elektřiny, tak on bude líp počítat, to prostě nedává žádný smysl, jo? Protože možná bude líp počítat, když pustíme víc elektřiny tady do téhle malé části toho čipu, ale když ji pustíme jinam, tak naopak může počítat mnohem hůř nebo může zhořet celý. Tak stejně tak, nebo zase analogicky, si lze představit, že to je s těmi neurotransmitery. To, co se dočtete v takovém tom, jakože, jak to říct, populárním tisku, kde se říká deprese je z nedostatku serotoninu a dejte si víc jídla, které obsahují serotonin a takové. To jsou z větší části úplné nesmysly, protože serotonin v jedné části mozku může ovlivňovat náladu, ale v jiné části mozku může ovlivňovat zásadním způsobem vnímání a jeho nadbytek třeba může způsobit halucinace. Jo? Takže
to prostě vůbec takhle jako nefunguje, není to žádných nadbytcích a nedostatcích, ale je to o tom, že každý neurotransmitter má ve své specifické struktuře nějakou funkci. Já se to budu snažit dneska v té přednášce tak jako mírně naznačit, jaké ty struktury jsou a které funkce třeba dělají, ale zároveň chápu, že se mnohem víc o té neuroanatomii dozvíte až příští rok, takže zatím si nedělejte starosti z toho, že vám třeba některé ty části mozku nebudou úplně dávat velký smysl. Jo? Je to taková jenom informace. Dobře. Kromě toho, že ty neurotransmitery fungují ve svých konkrétních strukturách, které mají nějaké konkrétní funkce, tak je ještě potřeba říct, a to uvidíme dneska, že každý neurotransmitér, snad úplně každý, má více než jeden receptor. A velmi často ty různé typy receptorů pro ten jeden jediný neurotransmitér mají různé efekty na tu cílovou buňku. Takže uvidíme, že některé neurotransmitery mají receptory, které způsobí excitaci té cílové buňky, kontrakci nebo vznik akčního potenciálu nebo cokoliv dalšího. Ale ten stejný neurotransmitter může mít taky receptor, který způsobí inhibici té cílové buňky. Takže to je ještě další komplikace, kdy ani nemůžeme říct, tenhle ten neurotransmitter OK, možná je v různých strukturách, ale všude ty buňky bude excitovat a všude bude způsobovat další akční potenciály. Není to pravda, protože záleží, jaké receptory jsou exprimovány na tom postsynaptickém neuronu. Pokud tam budou exprimovány excitační receptory pro ten daný neurotransmitter, tak to povede k excitaci, pokud tam budou inhibiční receptory pro ten daný neurotransmitter, tak to povede k inhibici. Zase to zmíním u konkrétních neurotransmiterů. Jo? Takže teď dostaňte z hlavy to, že jako je o něco více dopamínu a méně serotonínu a acetylcholínu a tak dál. Nefunguje to takhle obecně, funguje to v konkrétních strukturách a s konkrétními receptory. Dobře. Teď se teda pustíme do těch jednotlivých neurotransmiterů a začneme těmi, které jsou z hlediska počtu neuronů, které používají, nejvýznamnější. A to jsou které? GABA? A glutamát. Je to tak? Nezměnilo se to od poslední přednášky, kterou jsme měli spolu? Glutamát a GABA jsou ty nejvýznamnější. Takže, co řekneme o receptorech pro glutamát? Glutamát jako takový, zase minule jsme si to říkali, je neurotransmiterem obrovského množství, obrovské většiny neuronů v centrálním nervovém systému. To znamená, tady konkrétně nemá úplně moc smysl mluvit o konkrétních strukturách nebo částech mozku, které obsahují GABAergní neurony. Už jste dneska měli docela hodně přednášek asi, co? Nebo něco? Ne? Že jste takový trošku unavení a unavené. No, dobře. Čili u glutamátu nemusíme mluvit o konkrétních strukturách, protože je v podstatě všude v mozku. A nejenom v mozku, je v sítnici, všude možně se používá jako neurotransmitter. Když se budeme bavit tedy o receptorech pro glutamát, glutamátergních receptorech, tak ty nejdůležitější z hlediska zase počtu jsou jonotropní glutamátové receptory. Co znamená jonotropní? Řekneme jonotropní receptory, tak co to znamená? Ještě jednou? Jsou to jontové kanály. Ten receptor sám o sobě je jontový kanál a má nějakou podjednotku, na kterou se naváže nějaký ligand, v tomto případě glutamát, a otevře ten jontový kanál. Takže ty nejdůležitější zase z hlediska počtu receptory pro glutamát jsou jontové kanály a rozeznáváme tři podtypy jontových kanálů, které se otevírají v odpovědi na glutamát. A ty názvy těch typů receptorů jsou trošku podivné, protože i když jsou to všechno glutamátové receptory, tak ty jejich podtypy, protože glutamát bude aktivovat všechny. To je z té logiky věci, jsou to glutamátergní nebo glutamátové receptory, glutamát bude aktivovat všechny. Nicméně vlastně při výzkumu těch receptorů se používaly různé látky, které specificky aktivovaly nebo blokovaly jenom ten daný podtyp toho receptoru. A podle těchto podivných syntetických nebo najítých v přírodě, to je jedno, látek, se nazvaly ty jednotlivé podtypy. Takže ty názvy, a to uvidíte, že to platí pro spoustu těch podtypů receptorů, že se jmenují podle nějaké jiné látky, například jsou to v tomto případě glutamátové receptory. Takže ty tři nejdůležitější se jmenují NMDA receptory,
což je zkrátka z N-metyl-D-aspartát, což je specifický agonista, který je jenom pro tenhle podtyp. Jo. AMPA-receptory, což je zase zkrátka z aminometylisoxazolpropionová kyselina, což je specifický agonista. A kainátové receptory. Což není zkratka, ale je to odvozeno od kyseliny kainové, která je z nějakého planktonu nebo z čeho někde izolovaná. A ta aktivuje specificky ty kainátové receptory, ne žádné jiné. Dává to smysl, jak se používají ty různé farmakologické nebo výzkumné substance na aktivaci nebo blokádu těch jednotlivých podtypů. Protože jinak je nerozlišíme. Když ke všem k ním přidáme glutamát, tak všechny budou aktivované. Jo, ale přitom jsou strukturně a funkčně a rozmístěním třeba odlišné. Všechny tři tyhle podtypy receptorů jsou tedy jontové kanály. A jaké jontové kanály? Jsou to kationtové kanály. Poměrně nespecifické kationtové kanály. A když řekneme nespecifické nebo relativně nespecifické kationtové kanály, tak když se otevřou, v případě, že máme klidový potenciál na neuronu, tak se otevře nespecifický jontový kanál. Tak co se stane s těmi jonty? Půjdou dovnitř? To kationtový kanál propouští jenom kationty. Já neříkám, že to je špatně, ale všechny půjdou dovnitř? Nebo... Všechny kationty půjdou jenom dovnitř. A proč půjdou dovnitř? Tak principiálně můžou samozřejmě procházet oběma směry, nepochybně, protože ten kanál sám o sobě, tam nemá žádná vrátka, která by jim říkala, můžete jít takhle a takhle. Takže můžou principiálně jít oběma směry, ale co bude ten hlavní tok jontů? Když si vzpomenete, když jsme se bavili o akční potenciál nebo o depolarizaci a... Dovnitř, aby došlo k depolarizaci, teď nevím, co dovnitř? Kdo půjde dovnitř? Všechny kationty půjdou dovnitř. Větší část z nich. Možná specifičtě všechny ty vědomosti už máte k tomu, abyste, když se otevře nespecifický kationtový kanál při normálním klidovém potenciálu, tak nějaké jonty půjdou někam konkrétně. Sodík půjde dovnitř, jasně. To jsme si říkali. Jo, stejně tak u těch napěťově řízených sodných kanálů. Tady máme ligandem, v tomto případě glutamátem řízené jontové kanály. Jakmile se otevřou, sodík půjde dovnitř. OK, co dál? Jaké další jonty? Vápník půjde dovnitř, jasně. Máme obrovský rozdíl v koncentracích vápníku externě, interně. Půjde dovnitř vápník. Co dál? Traslík půjde ven, potenciálně. Asi, možná, trochu. Jo, ale asi ne moc dramaticky. Jsme na klidovém potenciálu, on začne jít ven, až pak se to celé depolarizuje. Ale řekněme, OK, možná trochu draslíku by mohlo jít ven. Tak. Ostatní kationty už jsou natolik minoritní, že nás asi nemusí zajímat, i když k jednomu dalšímu se dostaneme za chviličku. Takže jsou to všechno relativně nespecifické kationtové kanály. A co způsobí jejich otevření na té postsynaptické membráně? Způsobí depolarizaci. Takže všechny tyhle tři receptory jsou excitační receptory. Způsobí depolarizaci, potenciálně potom až akční potenciál. Jo. Nejlépe prozkoumaným a z hlediska neurofyziologie nejzajímavějším receptorem, a taky je to možná ten nejčastější receptor, který v centrálním nervovém systému máme, je ten NMDA receptor. Ten kromě toho všeho, co jsem teďka tady řekl, tak má ještě jednu hrozně zajímavou vlastnost. On totiž je schopen v klidovém stavu, kdy je v podstatě neotevřený, neaktivovaný, tak je schopen do sebe navázat jont hořčíku, hořečnatý jont, který si v podstatě sedne do toho zavřeného póru jontového, kterým by normálně měly procházet jonty, on se tam sedne a sedí. A v klidovém potenciálu v podstatě, i když přijde glutamát a má tendenci otevřít ten jontový kanál, tak ten jontový kanál se neotevře. Nejdřív totiž, a dovedete si představit, když jsme se bavili o těch napěťově řízených sodíkových kanálech, tak jsme si říkali, že při tom klidovém potenciálu je tam elektrické pole, které vlastně táhne pozitivně nabité věci dovnitř do buňky. Říkali jsme si to? Ne?
tak zakývejte hlavou, že ještě dáváte pozor. Super. Tak, jo? Tak stejným způsobem ten hořečnatý jont sedí v tom póru toho kanálu a je táhnut dovnitř do buňky, ale nemůže se v podstatě jakoby dostat dovnitř. Takže blokuje ten pór a blokuje otevření toho kanálu. A to, co se musí stát nejdřív, aby se NMDA receptor v odpovědi na glutamát otevřel, tak nejdřív musí dojít k částečné depolarizaci té membrány. Jo. Takže nejdřív se musí stát to napětí na membráně méně negativním, aby ten hořečnatý jont odešel pryč. A potom v případě, že je tady navázaný glutamát, tak se ten kanál otevře a dovolí těm ostatním, ať už sodíku nebo vápníku, aby se dostali dovnitř. Ano. A proč je ten hořčík zaseknutý? Proč neprojde? Výborná otázka. Protože ten hořčík je mnohem větší než ty ostatní jonty. Takže se nedostane dovnitř. Jo? Proč mluvím tady o tomhle jako zajímavém mechanismu? Já jsem trošku zmínil, když jsme se bavili o té signalizaci nebo respektive přenosu informace v nervovém systému, tak jsem říkal, že je dobré si nepředstavovat jednotlivé nervové buňky jenom jako nějaké spínače vypnuto, zapnuto, ale že jsou to vlastně poměrně sami, každá ta jednotlivá buňka je poměrně komplikovaný počítač, který vlastně integruje spoustu různých signálů pomocí nějakých pravidel do toho finálního akčního potenciálu, který pošle ven. Tady teď vidíme, že dokonce i ten každý, nebo ne každý, ale i některé receptory samotné jontové kanály, můžou fungovat jako takový velmi jednoduchý počítač taky, protože aby se otevřel NMDA receptor, tak musí nastat dvě události. Za prvé musí dojít k částečné depolarizaci membrány nějakým jiným mechanismem a za druhé musí přijít glutamát, který otevře ten NMDA receptor. Čili dvě věci musí nastat současně, aby se NMDA receptor otevřel. V podstatě se to dá připodobnit, vy jste možná v biofyzice slyšeli o koincidenčních detektorech. Slyšeli? Neslyšeli? Ne? Dobře, tak jste neslyšeli, to nevadí. Koincidenční detektor je prostě detektor dvou nějakých událostí, které nastanou současně. A pak vydá signál, OK, tyhle dvě události nastaly současně. Jo? Třeba u pozitronové emisní tomografie potřebujeme vědět, že ty dva gamma fotony přiletěly současně a tak dále. Jo? Takže jsou nějaké koincidenční detektory, to je celkem jedno. Tak NMDA receptor v podstatě funguje jako takový koincidenční detektor a je to velice důležité, mimo jiné, a to je velice důležité pro vás zejména, ale pro nás pro všechny, v procesu učení. Protože učení většinou funguje tak, že několik různých signálů nastane zaraz a ten neuron řekne OK, když přichází tyhle ty věci, když se dějou zároveň, tak já si tady vytvořím nějaké další spoje, protože je to něco, co je dobré se naučit. Velké zjednodušení toho celého procesu. Nicméně ty NMDA receptory tím, že fungují jako koincidenční detektory, kde několik věcí může nastat zároveň, tak jsou velmi důležité v procesu učení. U těch AMPA kainátových receptorů ty jsou důležité na spoustu věcí, ale už žádné další detaily vám říkat nebudu, protože to bychom tady dělali celou přednášku jenom o glutamátových receptorech. Kromě jonotropních receptorů existují ale také metabotropní glutamátové receptory. Metabotropní glutamátové receptory. Těch existuje spousta podtypů, které v tuhle chvíli vůbec do nich nemusíme zacházet. Ale když se řekne metabotropní, předtím jsme si definovali, co to jsou jonotropní receptory. A když se řekne metabotropní receptory, tak tím myslíme co? Že je tam potřeba ligand. Ligand je potřeba u všech receptorů. To dělá z nich receptory, že se na ně naváže nějaký ligand, což je ta látka, která se na ně váže. Ligand z latiny jenom znamená to, co se váže. Je ligand. Jo? Takže ligand potřebují všechny. I ty jonotropní potřebují ligand, v tomhle případě glutamát. Ale co dělá z metabotropního receptoru metabotropní receptor? Že ovlivňuje metabolismus, ano. V podstatě nejlepší definice asi, ano? Nemusí všechny fungovat jako enzym, ale většina z nich buď mají enzymatickou aktivitu, nebo ovlivňují nějakou aktivitu nějakého jiného enzymu. Plus, minus, řekněme. Jo? V podstatě nejlepší definice je, že máme jonotropní
receptory, které jsou jontovým kanálem nebo spřaženy nějak s jontovým kanálem, a pak jsou metabotropní, co všechny ostatní. Jo? Takže spouští nějaký metabolický děj, jo? Enzymatický nebo něco dalšího. Takže metabotropní glutamátové receptory, je jich spousta. Všechny jsou receptory spřažené z G-proteiny, s různými G-proteiny, nebudeme zase zacházet do detailů, ale jsou to receptory spřažené z G-proteiny. Jejich funkce je evidentně všude možně velmi důležitá. Příští rok, když se budeme bavit o tom, jak funguje sítnice, jak funguje vnímání světla na sítnici, tak se budeme bavit právě o metabotropních glutamátových receptorech, které zprostředkovávají signál mezi čípky, tyčinkami a potom nervovým systémem. Takže tam bychom se bez metabotropních glutamátových receptorů neobešli. A když už mluvím o sítnici, tak tady zmíním poprvé, a ještě se o tom pak dozvíme víckrát. Zatímco všechny ty jontové receptory, to jsme si řekli, ty jonotropní receptory jsou excitační, excitují tu další buňku, tak ty metabotropní glutamátové můžou být excitační a nemůžou být inhibiční. Můžou být to? Je to. Takže tady už to začíná být trošku komplikované. Tak. Ty metabotropní glutamátové receptory se možná, ale není to úplně jisté, podílí také na vnímání chuti glutamátu na jazyku. Vy všichni víte, nebo nevím, možná nevíte, že existuje takzvaná pátá chuť. Jo? Mezi tím už máme šestou chuť a jich střejmě těch chutí bude víc, ale zase si o tom povíme až za rok. Ale ta takzvaná pátá chuť, neboli chuť umami, je chutí glutamátu mimo jiné. A zdá se, že ty metabotropní glutamátové receptory tam hrají nějakou roli. Ale nejsou to ty hlavní receptory pro glutamát na jazyku, ale hrají tam roli. Dobře, máte někdo nějaký dotaz ke glutamátergním receptorům? Ne. Tak jo. Tak půjdeme na receptory pro GABA. To je teda ta druhá část té rovnováhy, řekněme. A GABAergní receptory principiálně máme dva druhy. A to je receptor GABA-A a GABA-B. Máte nějaký dotaz? Ne? Ne? OK. Jinak samozřejmě většina z vás možná bude vědět, nebo pokud nebudete vědět, tak je to dobré říct. V podstatě všechny ty typy receptorů a jejich signální kaskády a tak dále, tak máte shrnuté v té tabulce, kterou máte na výuce, takže tam, pokud si nechcete teď zapisovat, tak tam najdete všechno, dokonce i zvýrazněné ty věci, které čekáme, že budete umět, takže je to docela takové. Samozřejmě čekáme, že budete umět všechno, ale je potřeba být realistický. Tak. Když jsme se bavili o metabolismu GABY, glutamátu, tak já jsem říkal, glutamát převážně excitační, teď už víte, čím to je, i když tady máme nějaké inhibiční taky možnosti, tak GABA je inhibiční neurotransmitter. Všechny receptory pro GABU jsou jenom inhibiční, tam žádné excitační nejsou. Ten GABA-A receptor je zase jonotropní receptor. To znamená, je to jontový kanál, který se otevře. Když ale říkám, že se jedná o inhibiční neurotransmitter, tak o jaký jontový kanál se bude pravděpodobně jednat? To znamená, potřebujeme jontový kanál, který když se otevře, tak povede k inhibici, povede k hyperpolarizaci. Výborně, je to chloridový kanál. To chloridový kanál. Jeho otevření tedy způsobí vtok chloridových aniontů dovnitř do buňky a vlastně prohloubení toho negativního potenciálu buňky. Tudíž se stává těžší depolarizovat a to vede k inhibici toho přenosu, případně skrze jiné neurotransmitery. Jo? Zase si uvědomme, když jsme se bavili o tom, jak přichází ty různé axony. Máte nějaký dotaz tam vzadu? Dotaz? Ne? Jo, já se dívám na ty před váma, ale taky ne. OK. Když přichází ty různé axony na ty dendrity a jak jsme si říkali, jak se sčítají všechny ty různé potenciály, tak si představte, že některé jsou excitační, způsobují depolarizaci, některé otevírají třeba chloridové kanály, a až teprve, když to celé sečte, tak to povede k tomu, jestli vůbec bude akční potenciál nebo nebude.
Takže chloridový kanál, celkem nic asi zajímavého. Ten GABA-B receptor je metabotropní receptor a je to receptor spřažený s G-proteinem. A jedná se o G-protein typu I, neboli takzvaný inhibiční. Jakou kaskádu spouští ten GI-protein? Bavíme se o alfa pod jednotce G, alfa I. Spouští adenylacyklázu? Inhibuje adenylacyklázu, to I je jakože inhibiční, že inhibuje adenylacyklázu a tím... Prosím? Tím, že inaktivuje adenylacyklázu? Jo. Přímo se naváže na adenylacyklázu a inhibuje. Jo? Takže co následuje, když je inhibována adenylacykláza? Co se týče nějakých dalších messengerů, second messengerů? Pardon, ano? Přímo adenylacykláza rovnou? To jenom jsem chtěl, aby jsme si zopakovali. To znamená, je inhibována adenylacykláza, sníží se nebo se minimálně nezvyšuje hladina CAMP, tím pádem nebude aktivována proteinkináza a tak dále. Takže tímhle mechanismem dokáže zablokovat některé další signální kaskády, které jsou aktivovány jinde, ale skrze ještě jiný mechanismus, ten GABA-B receptor také zvyšuje, nebo respektive otevírá draslíkové kanály na té membráně. Když máme otevřené draslíkové kanály, tak zase dojde k hyperpolarizaci nebo minimálně k zablokování té depolarizace a vede to k inhibici. To už máte takový hlad, nebo je to náročné nějaké? Jo, dobře. Tak, GABA receptory, oba dva jsou inhibiční. Ty GABA receptory jsou strašně zajímavé z hlediska farmakologického, protože spousta velmi zajímavých látek se na ně váže a různě ovlivňuje, a to si povíme až v té další, až v té přes další přednášce. Tak. Tím jsme si řekli všechno o těch dvou z hlediska počtu nebo z hlediska množství nejdůležitějších neurotransmiterech. Teď se podíváme na ty z hlediska množství minoritní, ale z hlediska funkce velice, velice významné, to znamená ty všechny ostatní neurotransmitery, jak fungují. A začneme receptory pro dva významné katecholamíny, to znamená adrenalin a noradrenalin. Čili budeme se bavit o adrenergijních receptorech. Všechny adrenergijní receptory jsou metabotropní receptory spřažené z G-proteiny. A všechny adrenergní receptory můžou být aktivovány jak adrenalinem, tak noradrenalinem. Čili oba dva tyhle katecholamíny se váží na receptory a aktivují je. Nicméně adrenalin, no já nejdříve rozdělím ty receptory a pak se na to podíváme dál. Ty receptory adrenergní se dělí do dvou hlavních skupin, a to na receptory alfa a receptory beta adrenergní. A jak uvidíte dál, anebo už uvidíte ve svých zápiscích, nebo respektive zápiscích jiných studentů z přednášek, tak se tyhle ty dvě základní skupiny dělí ještě na podskupiny. Takže máme receptory alfa 1, alfa 2, adrenergní, a beta 1, beta 2 a beta 3, adrenergní receptory. Všechny jsou spjaté z G-proteiny, takže teď si jenom budeme povídat o těch jednotlivých typech G-proteinů a těch dalších kaskád. A jak jsem říkal, na všechny se váže jak adrenalin, tak noradrenalin, ale adrenalin má o něco vyšší afinitu k beta-receptorům,
A noradrenalin má naopak o něco větší afinitu k alfa receptorům. Proč to takhle zdůrazňuju? Zdůrazňuju to, protože to má poměrně velký dopad na klinickou praxi, na to, v jaké situaci, třeba při resuscitaci nebo nějakém akutním stavu, použijete adrenalin a kde použijete noradrenalin. Věděli byste někdo, kde se tak jako často třeba používá adrenalin? Možná kromě resuscitace, tam je to... Vůbec vás neslyším. U anafylaktického šoku, výborně, u nějakých jako prudkých alergických reakcí. A tam právě využíváme toho, že adrenalin mnohem více působí na beta receptory, protože to tam potřebujeme. A použití noradrenalinu by v tu chvíli nedávalo příliš velký smysl, byť by nějaký částečný efekt měl taky. Naopak noradrenalin se velmi často používá, dneska už, no, používá se na zvýšení krevního tlaku a tam by zase nedával úplně dobře smysl používat adrenalin. Jo, takže využíváme té rozdílné afinity těchto dvou katecholamin. Ale jak jsem říkal, vážou se všechny na všechno. Tak. Jaké jsou ty G-proteiny a jaké jsou ty další kaskády, které jsou s tím spojené? Alfa 1 receptor je spřažený s GQ proteinem a GQ protein má jakou kaskádu? Výborně, čtete to úplně správně. GQ protein aktivuje fosfolipázu C. To samo o sobě ještě není až tak zajímavé. A pak se děje co? Výborně, čili fosfolipáza C hydrolyzuje... fosfatidyl inositol bisfosfát, výborně, a hydrolyzuje ho na inositol trisfosfát a diacylglycerol. Inositol trisfosfát potom otevírá vápníkové kanály endoplazmatickém retikulu, což v případě, že jsme ve svalové buňce, povede ke kontrakci. A je to jeden ze zásadních mechanismů kontrakce hladkého svalu, tady touhletou přes inositol trisfosfát a vylití vápníkových kanálů. Výborně. A diacylglycerol dělá co? Aktivuje nějaké subtypy protein kinázy C a tak dál, kde potom se mění genová exprese a tak dál. Tyhle ty konkrétní kaskády u těch G-proteinů vám můžou připadat, že to je jenom jako další položka v telefonním seznamu, ale když je budete znát, tak potom si můžete ty věci opravdu propojit dohromady a můžete si vyvodit z toho, co teda ta daná látka nebo ten daný neurotransmitter nebo signální molekula může udělat. Takže GQ povede ke kontrakci, zvýšení hladiny vápníku a tak dále. Kde najdeme alfa 1 receptor? Alfa 1 receptor najdeme na mnoha neuronech nebo na některých neuronech v centrálním nervovém systému, ale je velice, velice důležitý v periferii, protože ho najdeme na hladkém svalstvu krevních cév. A když jsme si řekli, že jeho aktivace u buňky hladkého svalu povede ke kontrakci, tak v případě, že alfa 1 receptor je aktivován noradrenalinem třeba, tak povede ke kontrakci hladkého svalu cév a tím povede k čemu? Ke zvýšení krevního tlaku. Jo? Ke zvýšení krevního tlaku. Takže to je z hlediska periferního působení ten hlavní účinek alfa 1 receptoru. A najdeme je na neuronech taky, kde působí excitačně. To znamená, je to excitační receptor na těch postsynaptických neuronech. Alfa 2 receptor je spřažený s GI proteinem. To už jsme si řekli, co GI protein dělá. Inhibuje adenylátní cyklázu, výborně snižuje CAMP a tak dále, nebo minimálně ho blokuje jeho zvýšení. A alfa 2 receptor má velice důležitou funkční vlastnost. A to je ta, že funguje jako zpětnovazebný receptor. To receptor, který je umístěný presynapticky, a
a zpětnovazebně inhibuje, čili jeho aktivace zpětnovazebně inhibuje uvolňování neurotransmiterů, v tomto případě katecholamínu, logicky, protože ten adrenalin nebo noradrenalin, který se vyloučí tady, tak se naváže kromě jiného, samozřejmě tady jsou nějaké postsynaptické receptory, naváže se taky na ten presynaptický receptor a způsobí snížení té sekrece zpětnou vazbou. Dává to smysl? Negativní zpětná vazba? No. Takže alfa 2 receptor je presynaptický a jeho aktivací můžeme docílit to, že se sníží vylučování adrenalinu, noradrenalinu z presynaptického neuronu. Zase ob jednu přednášku se dozvíme, že tohle se využívá farmakologicky, bychom snížili tady tyhle, tu sekreci. Tak, beta 1, beta 2, beta 3 receptory jsou všechny spřaženy s GS proteinem. Všechny beta receptory jsou spřaženy s GS. A GS spouští jakou kaskádu? Dobře, takže opačně než GI, čili aktivuje adrenalinovou cyklázu, tím pádem zvyšuje CAMP, aktivuje protein kinázu A a tak dále. Dobře. Ty beta 1, beta 2, beta 3 receptory, ty beta 1 ještě najdeme v centrálním nervovém systému taky, ale beta 2 a beta 3 jsou jenom periferně. Ty v centrálním nervovém systému nehrají žádnou významnou roli. Beta 1 receptor v periferii, to znamená v centrálním nervovém systému zase aktivuje nějaké neurony. Jo? V periferii je beta 1 receptor velmi důležitý proto, že reguluje srdeční frekvenci a sílu srdečního stahu. To znamená, když potřebujete běžet nebo něco, nebo jste v nějakém stresu a začne vám bušit srdce, tak ten hlavní signál, který pro tohle jde, je přes beta 1 receptory. Jo, takže to je, zase si o tom v té objednu přednášku řekneme, jak můžeme farmakologicky tady do tohle zasáhnout. Beta 2 receptory jsou převážně na hladkém svalstvu v mnoha různých orgánech. Taky CF do jisté míry, ale pozor, na rozdíl od těch alfa 1 receptorů, které způsobují kontrakci, tak beta 2 receptory naopak způsobují relaxaci toho hladkého svalu. Beta 2 receptory tedy najdeme na hladkém svalstvu CF, které ve chvíli nějaké stresové reakce, to je takzvané fight or flight reakce nebo něco dalšího, potřebujeme, aby byly relaxované, čili nepotřebujeme stahovat, ale potřebujeme, aby byly relaxované, aby se do toho příslušného orgánu dostalo dost krve, kterou potřebujeme. Takže například v kosterním svalu, cévy, krevní cévy v kosterním svalu, mají poměrně velkou koncentraci těch beta 2 receptorů, protože když potřebujeme ve stresu, tak potřebujeme, aby naše svaly byly dobře zásobené. Naopak, málo beta 2 receptorů a hodně alfa 1 receptorů bude například na krevních cévách v kůži, protože v kůži nepotřebujeme mít prokrvenou v případě stresu, proto člověk zbledne, že jo, ve stresu, zbledne, protože se mu stáhnou cévy v kůži. Nepotřebujeme mít super dobře zásobený zažívací trakt v případě nějakého prostě boje nebo něčeho, takže tam naopak budou převážně alfa 1 receptory a ne ty beta 2 receptory. Takže, jak vidíte, pomocí jednoho typu signální molekuly, v tomhle případě adrenalin, noradrenalin, můžeme způsobit dva úplně opačné efekty, dokonce ve stejném typu orgánu, což jsou krevní cévy, nebo respektive hladké svalstvo krevních cév. Jo? Takže tohle je ilustrace toho, co jsem říkal na začátku. Pozor na to, není to tak, že jeden neurotransmitter dělá tohle a tohle, a když se, nebo signální molekula, a když se prostě zvýší, tak je to tak. Je to trošičku komplikovanější, protože máme různé receptory. Beta 3 receptory jsou velmi důležité na tukové tkáni, jsou exprimovány převážně na tukové tkáni, kde spouští lipolýzu, čili spouští rozklad těch triacylglycerů a vypouštění volných mastných kyselin do krve. Takže pro lipolýzu beta 3 receptory jsou důležité. Samozřejmě farmaceutické firmy se pořád snaží, nebo snažili nějakou dobu přijít s velmi dobrými látkami, které by působily na beta 3 receptor a tím pádem vedly ke hubnutí, ale pokud vím, tak zatím žádná vlastně nefunguje, nebo žádná nebyla uvedena na trh.
Poslední věc, kterou chci říct k těm k adrenalinu, noradrenalinu a pak si dáme přestávku krátkou, je, kde v tom centrálním nervovém systému je najdeme. Jak už jsem říkal, tak tohle jsou z hlediska počtu neuronů velmi minoritní neurotransmitery. Takže zatímco celá ta masa toho mozku běží na glutamátu a GABě, tak noradrenalin a adrenalin je produkován jenom v několika takových malých zhlucích nervových buněk, kterým se říká jádra. Jo? Obecně, když máme v centrálním nervovém systému nějaký zhluk nervových buněk, myslím tím těl nervových buněk, kterým se říká jádro, těch jader je celá spousta a zase příští rok se je všechny naučíte a je jich fakt hodně a mají bizarní názvy. A to hlavní jádro, které obsahuje neurony, které produkují adrenalin, noradrenalin, se jmenuje locus ceruleus, neboli modré místo, locus ceruleus. To v tuhle chvíli je jenom pro vaši zajímavost, jo? Jenom jako to. Locus ceruleus, a locus ceruleus má asi tak půl centimetru na půl centimetru, nebo tak nějak, to je taková opravdu malinký zhluk buněk, který je umístěný na spodině čtvrté komory, takže někde tady, ale projikuje v podstatě do celého koncového mozku svoje neurony a je velmi důležitou součástí takzvaného retikulárního a senentního aktivačního systému. Teď to jenom berte tak, jakože vám to říkám, ale to je ten systém, který právě teď selhává, abyste byli vzhůru. Jo? Takže při porušení toho retikulárního ascendentního aktivačního systému člověk vlastně upadá do spánku, ze kterého nelze probudit. Jo? Takže vidíte, jak i tyhle ty malinkaté kousíčky tkáně, které jsou sice makroskopicky vidět, až budete potom se dívat na mozky, na anatomii, tak to locus ceruleus je tam opravdu vidět, protože to je modravé políčko na spodině té čtvrté komory, tak tenhle ten malý kousek tkáně je schopen nás z velké části udržet při vědomí aspoň nějakou dobu. Tak, jsou tam další nějaká malinká jaderka, ale myslím, že v tuhle chvíli asi je toho hlavní informace o tom, kde najdeme adrenalin, noradrenalin v centrálním nervovém systému a co je jeho taková jako hlavní funkce. Tak, máte nějaké akutní dotazy k tomu, co jsme teď probrali? Ano? Jo, alfa a beta jsou typy receptorů. To znamená, to jsou receptory na té cílové buňce. Ne na té, která produkuje ten neurotransmitter, v tomhle případě adrenalin, noradrenalin. Ty jsou na té cílové buňce. Což může být nějaký jiný neuron, nebo to může být hladké svalstvo cévy, pokud jsme v periferii. Dává to smysl? Jo, alfa, beta jsou receptory. To jsou tohle, alfa, beta. Tady jsou ty receptory. Samozřejmě pak je tam ten presynaptický, ale to. Je to jasnější? Jo? Takže všechny ty buňky v locus ceruleus prostě produkují někam do jiných částí mozku, tam vypouští noradrenalin. Adrenalin. Ještě nějaký další dotaz? Ne? Tak si dáme 4 minuty přestávku. Tak máte někdo nějaké dotazy k té první části přednášky? Žádné dotazy. Dobře. Ano? K tomu locus, tak když má člověk slabou nemoc, tak nějaká ta infekce nebo tak, je to má s tím něco společného? Otázka je, jestli při uspavé nemoci, čili u trypanosomiázy, jestli dochází k nějakému poškození locus ceruleus. Nemyslím si, to pospávání nebo až potom koma a smrt, která je způsobená u té spavé nemoci, je způsobeno prostě tou těžkou systémovou infekcí a je to v podstatě jako vyčerpání toho organismu, aspoň pokud je mi známo. Nemyslím si, že by trypanosomy specificky lezly do locus ceruleus. Tak, nejsou-li dotazy, tak se posuneme dalšímu katecholamínu. A
to je dopamín. Dopamín. Má receptorů asi v tuhle chvíli 5 nebo 6, oni se občas objevují v nové podtypy, ale všechny dopaminergní receptory jsou metabotropní a jsou spřaženy z G-proteinu. My po vás budeme chtít, abyste věděli ty detaily jenom u prvních dvou podtypů, to znamená receptorů D1 a D2. Kde receptor D1 je spřažený s GS-proteinem a je spíše aktivační ve většině těch kontextů, spíše excitační, tak D2 je spřažený s proteinem GI a je převážně inhibiční zase ve většině kontextů. Jo? Takže si můžete to tak jako představit, D1 excitační, D2 inhibiční, ono je to někdy trošičku komplikovanější, ale řekněme tak. Nicméně pak je D3, D4, D5 a ty mají zase nějaké svoje další G-proteiny, ale to není v tuhle chvíli důležité. To je v podstatě všechno k těm receptorům, ale teďka vám chci říct trošku, co dopamín v mozku dělá. A zase trošičku víc ilustrovat, jak je hrozně důležité, o které konkrétní struktuře, o kterém konkrétním nervovém okruhu mluvíme, když říkáme, tady je nedostatek dopamínu a tady je nadbytek dopamínu, protože to může vést úplně jiným efektům na chování a další fungování člověka. Takže v mozku existují celkem 4 okruhy, 4 neuronální dráhy, které používají dopamín ke zprostředkování toho signálu. Jo, takže celkem 4 okruhy. Já vám řeknu ty jejich jména, trošku vám řeknu, kde jsou, ale rozumím, že to ještě nebude dávat asi moc jako veliký smysl, ale aspoň budete mít už tak nějak v hlavě pro budoucí použití, řekněme. Tak ta první dráha se jmenuje mezokortikální. Mezokortikální a jmenuje se tak proto, že začíná ve středním mozku, v mezencefalu. Pokusím ten mozek tak jako trošku nakreslit. Tohle. Když si to představím nějak takhle jako mozek. No. Tohle je teda koncový mozek, jsou ty hemisféry, tady je mozeček, tady je most a prodloužená mícha a mícha. Plus mínus. Jo? Tak tady tahle ta dráha mezokortikální začíná v tom, je to trošku disproporční. Tak. Tak ta mezokortikální dráha začíná tady někde v takovém malinkém zase místečku, kterému se říká ventrální tegmentální oblast, neboli VTA. Ventrální tegmentální area, VTA. To je to malinký kousiček, jo? Když si představíte, že takhle je ten mozek, tak tohle je jenom taková dňupka, která obsahuje dopaminergní neurony, které ale projíkují do kortexu, čili do mozkové kůry. Všude možně. Hodně do frontálních laloků, do té přední části, ale prostě všude možně do kůry. Takže to je ta dráha mezokortikální. A jejich funkce jsou zřejmě mnohé, ale zejména ty projekce do těch frontálních laloků zřejmě regulují způsob našeho myšlení a zpracovávání informací. Takové je to současné pochopení tady téhle té dráhy. Ta dráha jde všude možně a dělá spoustu věcí, ale tohle říkám proto, tuhle tu její funkci na regulaci nebo řekněme fine-tuning myšlení je velmi důležitá klinicky, protože podle ještě pořád poměrně vlivných teorií vzniku některých psychóz, jako je schizofrenie, tak se v podstatě předpokládá, že tahle ta mezokortikální dráha, respektive její porucha, má zřejmě významnou roli při té dysregulaci myšlení, která u těch psychotických onemocnění, jako je třeba schizofrenie, je. Často se funkce téhle té dráhy popisuje tak, že v podstatě ona reguluje, jakou relevanci připisujeme určitým dějům kolem nás.
Vy si asi dovedete představit, nebo je to asi logický, že každou vteřinu přijímáme prostě terabajty informací z našeho okolí. Že jo, všechno, co vidíme, všechno, co slyšíme, všechno, co cítíme, všechno teplotu okolní, všechno, co se kde děje, všechny zvuky jdou nějak do mozku. A člověk z toho musí vybrat, co je v tu chvíli pro něho důležité. Jo? Takže třeba za chvilku už bude oběd, tak to je to hlavní, co mě jako, jo, sleduju čas, až bude jako oběd. Někoho jiného třeba zajímá, já nevím, tady modrá plocha, jo, tak se díváte na to. Jo, a prostě to, že člověk dokáže vybrat nějaké relevantní stimuly, je docela důležité, protože když začnete si vybírat nerelevantní stimuly, takže třeba si řeknete, já nevím, jdete ráno do školy a všimnete si nějaké SPZky u auta a najednou ta SPZka vám začne připadat hrozně důležitá. Normálně si ji vůbec nevšimnete. Samozřejmě ji uvidíte, dokonce si ji možná i přečtete, ale je to úplně nevědomá věc, prostě vůbec jako si ji nevšimnete. No a pak zjistíte, že tam je trojka a sedmička a že vy jste se narodili 3. července, jo, a už vám to najednou začne jako se skládat dohromady, začne vám to vytvářet nějaké významy, které u takzvaně zdravých lidí se nevytváří nebo se vytváří mnohem méně. Tohle je nějaká jako teorie, kterou velmi zjednodušuji a rozhodně neříkám, že to celé je způsobené nějak jako dopamínem, ale to je takhle se nějak představuje, že ten dopamín v tom kortexu nějak jako nastavuje tady tuhle tu hladinu toho, co je pro nás významné a co ne. Tak. Druhá velmi významná dráha, která taky funguje pomocí dopamínu jakožto signální molekuly, se jmenuje mezolimbická. Mezolimbická, ta začíná taky v té ventrální tegmentální oblasti, ale projikuje se do systému nervových jader, kterému se říká limbický systém. Limbický systém. Limbický systém se skládá z několika různých struktur, patří tam například nucleus accumbens, patří tam amygdala, patří tam gyrus cingulí a tak dále, to si budete všechno povídat příští rok. A ten limbický systém, o tom jste pravděpodobně slyšeli, k čemu je limbický systém? Nebo na čem se podílí limbický systém? Ne? Tak je to struktura nebo soubor struktur, které hodně ovlivňují nějaké naše emoční prožívání, to, jak, co je pro nás zase jakoby emočně důležité a nějaké emoční reakce a tak dále. Ta mezolimbická dráha je extrémně důležitá pro naše životy, ať už ve zdraví nebo v nemoci, protože je součástí takzvaného systému odměny. Při experimentech na zvířatech se ukázalo, že existuje tedy nervový okruh, nervová dráha, která zprostředkovává jakousi vnitřní odměnu. Typicky tahle dráha odměny nebo tenhle systém odměny je aktivován u takových těch jako aktivit, které evolučně máme zafixované jako dobré pro přežití, to znamená jídlo, sex, jo, a tady tyhle věci. Samozřejmě dneska je to Facebook a notifikace u Facebooku, ale tyhle ty věci fungují velmi podobným jako mechanismem, jo, že se člověk naučí, že vlastně lidi ho mají rádi, když tam má tu notifikaci a tak dále. Takže minimálně u zvířat, a samozřejmě existují nějaké experimenty u lidí, ale vždycky je potřeba ty extrapolace ze zvířat na lidi, zejména co se týče fungování nervového systému a fungování myšlení a tak dále, brát s velkou rezervou. Jo, to, že něco dělají myši, ještě vůbec neznamená, že to dělá úplně stejně člověk. Nicméně aktivace téhleté dráhy, toho systému odměny je opravdu pozorována jak u zvířat, tak u lidí při takových těch typických jako aktivitách, které nějakým způsobem vyvolávají nebo za které nás naše evoluce chce odměňovat. To, co je hrozně zajímavé, je, že tahle ta dráha je aktivována taky mnoha látkami, které pak třeba mají lidi tendenci brát víc a víc, protože za to jakoby si stimulují nějakou odměnu. Takže ta dráha odměny je implikována velmi často při vzniku závislostí. Jenom tady chci říct, pozor na to, závislost je mnohem u člověka, je mnohem komplexnější jev, a vůbec to není tak, že závislost způsobuje ta látka. Jo? Ta látka u některého člověka může vyvolat velmi těžkou závislost a u jiného člověka může vyvolat běžné používání občas jednou za měsíc a ten člověk může fungovat úplně bez problémů. Závislost jako taková je
stav, do kterého se často člověk dostává kvůli sociálním faktorům, které v tom hrají velmi důležitou roli, jestli vidí pro sebe nějakou budoucnost a tak dále. O tom teďka nechci povídat nějak dlouze, ještě si o tom budeme povídat taky ve druhém ročníku, ale jenom abyste už teďka měli třeba v hlavě, že nejde fungování a myšlení člověka zredukovat na to, že tam je nějaký dopamin, který někam teče nebo neteče. Jo, je to všechno mnohem komplikovanější. Tak, ta třetí dráha, jsme teprve u třetí, ta třetí dráha, která využívá dopamín jako svoji signální molekulu, se jmenuje nigrostriatální. Nigrostriatální a jmenuje se tak proto, že začíná zase v takovém malinkém jadérku, které je taky ve středním mozku, ale není to ta VTA, ale je kousek vedle. A tohleto jádro se jmenuje substancia nigra, čili černá substance. A opravdu zase, až se budete dívat na ty mozky příští rok, tak budou tam nařezané a na tom řezu je opravdu vidět v tom středním mozku je prostě vidět takové dvě černé tečky. To je substancia nigra, ona je opravdu pigmentovaná, proto se tak jmenuje. A jmenuje se nigrostriatální, protože se projikuje zase do struktury, která se jmenuje corpus striatum, neboli pruhované těleso, corpus striatum, které je součástí z něčeho, čemu se říká bazální ganglia. Jsou vlastně taková velká jádra někde tady, jsou jakoby vevnitř toho koncového mozku schované uvnitř, bazální ganglia. Tahle ta nigrostriatální dráha je docela zásadní pro regulaci pohybu. Zejména pohybu celotělního, ale nejenom. A zvláště je potřeba pro iniciaci pohybu. To znamená, když já se takhle pořád pohybuju tady z místa na místo, tak k tomu, abych ze stabilní prostě pozice, kdy se nehýbu, udělal ten první krok, tak je k tomu potřeba aktivace téhleté nigrostriatální dráhy. Zase to jako velmi zjednodušuju, jo? Ta dráha dělá spoustu jiných věcí. Nicméně porucha nigrostriatální dráhy je velmi dobře známa, nebo není dobře známá, že to je ta příčina, ale je příčinou velmi dobře známé nemoci, případně nějakého syndromu, který se jmenuje Parkinsonova choroba, respektive parkinsonský syndrom, kde dochází vlastně k těžké poruše fungování pohybu, ale ne periferně, ne, že by ten člověk byl paralyzovaný, ne, že by mu jako nefungovaly svaly nebo nervy, které tam vedou, ale je to na úrovni centrální, kde je to vlastně porucha plánování a vlastně iniciace toho pohybu. Jo, proto se prostě lidi s Parkinsonovou chorobou vlastně pomaličku šourají, mají problém vstát a tak dále. Často mají hypomimy, to znamená i mimické svaly, nebo respektive pohyby mimických svalů jsou tím ovlivněné a tak dále. Zase je to jenom taková jako informace, ale to je porucha nigrostriatální dráhy, protože u Parkinsonových choroby odumírají ty neurony v substancia nigra, ty dopaminergní neurony. A v té obdalší přednášce si trošku řekneme, co se s tím třeba dá nějakým způsobem dělat. Ta poslední dráha, která je dopaminergní taky, se jmenuje tuberoinfundibulární. Tuberoinfundibulární. Já vím, že už je to strašně moc, jo? Ale má to nějaký svůj význam, proč vám to říkám. Ta tuberoinfundibulární dráha je někde tady v části mozku, které říkáme hypotalamus. Já jsem to nenakreslil moc dobře, ale je to tam prostě někde schované. Takhle to vypadá, že to je v nějakém tady temporálním laloku, ale prostě je to tady někde. V hypotalamu. A v tom hypotalamu slouží vlastně k něčemu, co už víte, protože slouží k regulaci sekrece jednoho hormonu hypofýzy, viděli byste, který hormon hypofýzy je negativně regulován dopaminem? Je to prolaktin. Takže ten prolaktin inhibiční hormon, čili to, co inhibuje sekreci prolaktinu, je doopravdy dopamin. A ta dráha, která tohleto zajišťuje, je ta tuberoinfundibulární dráha. Jo, takže dopamin je vylučován neurony tuberoinfundibulární dráhy do hypofýzy a tam blokuje sekreci prolaktinu.
Proč vám říkám všechny tyhle ty věci? Kromě toho, že si myslím, že to je docela zajímavé a že se vám to bude hodit později ve vyšších ročnících a taky v té poslední přednášce, kdy si budeme říkat, jak tyhle věci jsou propojeny dohromady. Tak tohle je především znovu ilustrace toho, jak jeden jediný neurotransmitér může mít zásadně odlišné funkce podle toho, v jakém konkrétním okruhu v centrálním nervovém systému je. Jo? Takže zase říct, schizofrenie je způsobená zvýšením dopamínu v mozku, je nesmysl. Jo? Jako, jo? Možná je způsobená nějakou vyšší aktivitou dopaminergických neuronů v mezokortikální dráze, ale nemá nic společného s nigrostriatální dráhou. Naopak, u Parkinsonovy choroby, kde je defekt dopamínu, ale ne v celém mozku, jo? Jenom v té nigrostriatální dráze a vede to k té konkrétní poruše, kterou vidíte. Jo? Takže hodně tohle by měla být ilustrace toho, že nejde říct moc dopamínu, málo dopamínu a vědět, co se bude dít. Záleží kde. Tak, máte nějaké dotazy k dopamínu? Ne. Tak můžeme jít dál. A další neurotransmitter je taky hrozně zajímavý, jako ten dopamín. A je to serotonin. Serotonin. Jak si vzpomenete, říkali jsme si, že se tomu nikde, že se to neoznačuje S nebo něco takového, označuje se to 5HT. A těch receptorů tady teď podle poslední máme asi 6 nebo 7, nebo tak nějak. Ale já vám řeknu o třech z nich. A řeknu vám o třech z nich, protože mají nějaké svoje odlišnosti a různé funkce. Takže máme 5HT1, 5HT2, 5HT3. PHT1 a 2 jsou oba dva metabotropní receptory a jsou to metabotropní receptory spřažené z G-proteiny. PHT1 je spřažený z GI-proteinem a funguje převážně jako inhibiční receptor. PHT2 je spřažený z GQ-proteinem a funguje převážně jako excitační neurotransmitér. A pozor, 5HT3 je v podstatě výjimkou u většiny, mezi většinou těch receptorů, o kterých jsme se teď bavili, protože to je znova jonotropní kanál, je to jonotropní receptor, a to kationtový receptor. Pardon, kationtový kanál. A působí tedy excitačně taky. Jo? Čili je to jonotový kanál. Taková zvláštní věc. Tak, serotonergní jádra v mozku najdeme převážně v pontu, už nevím, kterou barvu používám, najdeme někde tady, jsou to takzvaná nuclei raphe, to nemusím celkem vědět, ale zase, jako je to u těch všech ostatních věcí, tak se projikují všude možně do celého mozku. U těch 5HT1 jsou to prostě obecně inhibiční receptory, které pravděpodobně hrají nějakou roli v regulaci spánku a zřejmě nějakých dalších věcí, ale myslím si, že toho dělají mnohem víc, takže jako si to nespojíte jenom se spánkem. Ty 5HT2 receptory jsou strašně zajímavé. Oni mají ještě 4 svoje vlastní podtypy, takže máme 5HT2A, 5HT2B, 5HT2C a 5HT2D, což ještě celou tu věc trošičku komplikuje. Ale ty jsou zajímavé proto, že kromě jiného, a jsou to zejména tady ty 5HT2A receptory, ty mají velký vliv na regulaci vnímání. Vnímání prostoru, vnímání času, vnímání tvarů a tak podobně. Není úplně dobře prozkoumáno, jak to dělají nebo kde to dělají, ale proč se to ví? Ví se to proto, že na 5HT2A receptory a vždycky na 5HT2A receptory působí všechny ty klasické halucinogeny, všechna ta klasická psychedelika. To znamená LSD, meskalin, psilocybin,
všechny tyhle látky působí, váží se na 5HT2 receptory. A způsobují tedy ty poměrně barvité a komplexní halucinace a změněné stavy vědomí. Takže 5HT2A receptory evidentně slouží k nějakým zajímavým věcem v mozku. 5HT3 receptory mají velmi přesně definovanou funkci a jsou to receptory, které se účastní okruhu nebo nervové dráhy, která reguluje zvracení. A je to ale speciální typ zvracení, je to takzvané centrální zvracení. Čili je to úplně něco jiného, když si strčíte prst do krku, tak je to, reflexní okruh, který prostě způsobí to zvracení, tam celkem jako není nic moc na tom zajímavého. Ale to centrální zvracení funguje tak, že my máme v mozku v podstatě někde tady kolem čtvrté komory, máme takové místečko, které tomu se říká area postrema, čili nejzažší oblast, area postrema, která obsahuje senzory, spoustu různých senzorů, které detekují složení krve. A když se tam objeví nějaké látky, které zase z hlediska evoluce jsou nějakým způsobem vyhodnoceny jako toxické, tak to způsobí centrální zvracení. Prostě se řekne, něco špatného je v krvi, musíme spustit zvracení, abychom aspoň třeba z toho žaludku dostali to co tam ještě pořád je. A tahle ta dráha, která tady zprostředkovává ten přenos signálu od toho detektoru, který je v area postrema, do celého toho reflexního vlastně okruhu, který způsobí zvracení, je minimálně z části mediována pomocí 5HT3 receptorů. A zase je to důležité klinicky, protože máme léky, které působí na tyhle receptory a můžeme je používat. To si řekneme potom dál přes další přednášce. Tak, to je asi všechno k serotoninu. Ano? Asi úplně nevím přesně, takovouhle situaci jsem asi nikdy nezažil, ale nevím, asi spíš ne. Jo. U migrény bych se vůbec nedivil, kdyby to bylo tímhletím mechanismem, nebo respektive přes tuhletu dráhu. U migréna je taková speciální věc a tam si myslím, že je to klidně možný. Protože tam je serotonin implikován všude možně. Takže to je docela možné. Ale třeba, když dostanete ránu do břicha a vyzrací, tak si myslím, že to s tím nemá nic společného. Ano. Alkohol v krvi rozhodně může být, to se stává. A ano, ta nevolnost, která je způsobená potom jakože kocovina, tak je určitě spojená s tímhletím systémem taky. No. Teď které myslíte? 5HT3 receptory jsou, představme si, že area postrema zjistí, že je něco špatného, vyšle pomocí úplně jiných neurotransmiterů, vyšle signály do těch serotonergních jader. Ty serotonergní jádra vyšlou signály tam, kde je celý ten, to, co zařizuje zvracení. Nevím, někde. A na těch dalších buňkách jsou ty 5HT3 receptory. Jo. Ono je to tady ještě tak trošku komplikované, že tady je nějaký komplikovaný zpětnovazebný okruh a tak dále, ale a typ spustí ten, jakoby, to už je naučený komplex pohybů k tomu zvracení. Tam jsou kapiláry, který ona pořád sleduje složení té extracování tekutiny. Takových senzorů máme v mozku spousta. Tam jsou osmoreceptory, které sledují osmotický tlak. Jsou tam glukoreceptory, které sledují množství glukózy. Spousta různých receptorů. Ano. Otázka je, jestli to souvisí s prožitkem znechucení, nevím. Myslím si, že spíš ne, že tohle je fakt jako ta viscerální reakce, spíš než nějaká jako psychologická, ale kdo ví, jo, jako člověk je vždycky překvapený, co spolu souvisí. Tak, nejsou další dotazy k serotoninu? Ne.
Tak si řekneme o dalším neurotransmiteru, ale už se fakt blížíme do konce a už bude jenom jeden těžký neurotransmiter. Si řekneme velmi krátce, jinak u toho serotoninu, to spojení s tou náladou, o kterým jsem tak si trošku tady z toho dělal srandu, že jako když je málo serotoninu, takže máme špatnou náladu a depresi a tak dál, tak nějaké to spojení serotoninu a deprese jako existuje, nebo minimálně existují nějaké léky, které zasahují do signalizace pomocí serotoninu a tvrdí se o nich, že působí proti depresi. Je to trošku komplikované, když se podívá člověk na tu evidenci, ale nějaké neurobiologické spojení tam možná s tím serotoninem bude, ale je to složité. Kdybyste se chtěli dozvědět něco o historii antidepresiv a deprese, tak mám na YouTube nějakou starou přednášku, kde to celý rozebírám, jak vůbec vznikl koncept deprese a koncept antidepresiv a jak v tom hrály velkou roli farmaceutické firmy a tak dál. A je vlastně otázka, jak to celé je. Nicméně, pojďme dál. Tím nechci říct, že neexistuje deprese. Jo, to vůbec nechci říct, ale koncept deprese, tak jak ji známe teď, neexistoval od jak živa, ten nějak vznikl historicky a má to nějaké svoje zajímavé peripetie. Teď velmi krátce o neurotransmiteru signální molekule histamínu. Histamín má dva základní podtypy a pak je tam ještě jeden třetí. Receptorů, všechny jsou spřaženy z G-proteiny, všechny jsou metabotropní. GQ, GS a GI. Tyhle ty G-proteiny nejsou mezi těma, který po vás nutně chceme, abyste je znali, takže to je spíš pro informaci. Ty H1 receptory jsou v centrálním nervovém systému a podílí se asi na mnoha různých funkcích. Já vám nebudu ukazovat, kde jsou nějaká histaminergní jádra a tak, protože to ani nevím. Protože to jsou tak minoritní věci, že ani vlastně nevím, jestli jsou nějak popsané, nebo jestli jsou součástí nějakých jiných struktur. Nevím. Takže kde to v mozku je, vám neukážu. Nicméně H1 receptory se účastní dvou, zřejmě mnoha věcí, ale dvou docela zásadních funkcí. Jedna je regulace spánku, takže vlastně aktivace toho histaminergního systému člověka tak jako může uspat. A podílí se na regulaci chuti k jídlu, zejména v hypotalamu. Jo, takže chuť k jídlu, konzumace a spánek jsou věci, ve kterých histamín přes H1 receptory celkem působí. H2 receptory jsou z hlediska medicíny mnohem zajímavější periferně, byť centrálně taky nějaké jsou, ale jsou zajímavé periferně, protože jsou mimo jiné umístěny v žaludeční sliznici. A v té žaludeční sliznici regulují sekreci žaludečních šťáv, zejména žaludeční kyseliny. To znamená, když působíme na H2 receptory pomocí histamínu, tak se produkuje spousta kyseliny. Když naopak ty receptory zablokujeme, tak se množství kyseliny sníží. Což už vám asi napovídá, jak tuhle tu dráhu můžeme používat farmakologicky. A dřív se tak opravdu používá na léčení žaludečních vředů. H3 receptory jsou presynaptické receptory, takže když si vzpomenete na ty alfa-2, které byly u adrenergních receptorů, kde zpětnovazebně tedy inhibovaly vylití, tak H3 receptory dělají to samé pro histamín. Ty H1 receptory, které jsem říkal jejich funkce v centrálním nervovém systému, existují taky periferně. A tyhle ty H1 receptory jsou zodpovědné za ty alergické reakce mediované histamínem. Jo? Takže ta antihistaminika, která se berou, tak jsou H1 blokátory. Já zase o tom trošku víc řekneme v té přespříští přednášce. Nějaký dotaz k histamínu? Je to náročné, ale teďka přichází ten
ještě trošku komplikovaný neurotransmitér a pak už je to snadný. A ten trošku komplikovaný neurotransmitér je acetylcholín. Acetylcholín má dva základní typy receptorů. A zase, jako jsme si říkali u glutamátu, tak ty typy receptorů se jmenují podle látek, které se specificky na ně váží a aktivují je v tomhletom případě. Jo? Takže jsou to všechno cholinergní receptory nebo acetylcholinové receptory, ale jmenují se podle nějakých specifických látek, které je aktivují. Ta první skupina receptorů se jmenují nikotinové acetylcholinové receptory. Logicky váže se na ně nikotin a aktivuje nikotin. A ta druhá skupina se jmenují muskarínové receptory, protože se na ně váže látka muskarín, která je obsažena třeba v mochomurce červené, ale v některých jiných houbách taky. Takže se na ně váže a aktivuje. Takže máme nikotinové acetylcholinové receptory a muskarínové. Tyhle se označují takhle a tyhle se označují jako M. Nikotinové acetylcholinové receptory jsou jonotropní receptory. Jsou to tedy kationtové, poměrně nespecifické kanály. Takže velmi podobně, jako když jsme si říkali u těch glutamátergních, jsou to kationtové kanály, které se otevřou a vedou k depolarizaci buňky. Vedou taky částečně k průniku vápníku, což může způsobit nějaké další věci a tak dále. Těch nikotinových a acetylcholinových receptorů je několik podtypů, ale do těch vůbec nebudeme zacházet, takže existují nějaké varianty podle toho taky, kde jsou. Ale najdeme je samozřejmě v centrálním nervovém systému a je jich tam poměrně hodně, ale najdeme je taky v periferii. A ty nikotinové a acetylcholinové receptory jsou těmi receptory, které máme na nervosvalové ploténce. Takže jsme se bavili o iniciaci kontrakce svalu, kosterního svalu, tak jsme si říkali, vyleje se acetylcholín na nervosvalovou ploténku a jsou tam nějaké receptory, tak ty receptory jsou nikotinové a acetylcholinové receptory, které se otevřou, protože jsou to jontové kanály, vpustí sodík, spustí vápník, vedou k depolarizaci té membrány, která se potom šíří pomocí napěťově řízených sodíkových kanálů až do té tubulu a tak dále. Už známe ten celý zbytek. Jo? Takže nikotinové a acetylcholinové receptory jsou ty receptory na nervosvalové ploténce. Jsou taky velmi důležité v takzvaných autonomních ganglích, což jsou přepojení buněk v autonomním periferním nervovém systému. Slyšeli jste o autonomním periferním systému? Periferním nervovém systému? A co tam patří? Sympatikus, parasympatikus, výborně. Ten sympatikus, parasympatikus, ten autonomní systém je nějakým způsobem organizován, ale vždycky má první neuron někde v centrálním nervovém systému, v mozku obvykle, pak je přepojení a pak druhý neuron. A tomu přepojení se říká ganglion, sympatické nebo parasympatické ganglion, a tam vždycky je tím transmiterem acetylcholín přes nikotinové acetylcholinové receptory. Takže to je další místo, kde je velmi důležitý. Ale jinak všude možně v mozku je taky. Muskarínové receptory na druhou stranu jsou všechny spřaženy z G-proteiny. A my po vás budeme chtít vědět jich kolik. Je jich zase asi 5 nebo 6 podtypů a my asi budeme chtít vědět první 3, že M1, M2, M3. A ty G-proteiny, se kterými jsou spřažené, jsou GQ, GI a GQ. A tak to je vtipné, ono se pak střídá dál taky takhle. I na ty ostatní 4-5. Co ty muskarinové receptory dělají? Zase je najdeme všude možně v mozku a když se už bavím o tom fungování acetylcholínu. Ještě chvilinku vydržte, už to dotáhneme a pak budeme mít další přednášku.
Co dělá acetylcholín v mozku? Acetylcholín v mozku, my jsme to trošičku už si naznačovali předtím, je jedna z jeho významných funkcí je regulace tvorby paměti. To znamená porucha téhleté funkce acetylcholínu, respektive odumírání neuronů, které jsou cholinergní tady v téhleté dráze, tak vede k poruše paměti o Alzheimerovy choroby. Takže to je jedna velmi důležitá funkce. Ale není to jediná. Ten acetylcholín taky mediuje, nebo je prostě tou signální molekulou. Když jsem zmínil ty bazální ganglia, vzpomenete si, co ta bazální ganglia dělají? Jsem to zmínil u dopamínu. Tady dělají taky jiné věci, ale... Ne? Účastní se na plánování pohybu. Jo, je to velká, velice složitá struktura, která nám umožňuje, abychom integrovali dohromady rovnováhu a všechny tyhle ty věci a ty pohyby, které děláme, aby jsme prostě nespadli, protože se převážíme, tak velkou část toho vypočítávají ty bazální ganglia, což jsou fakt velké skupiny neuronů, protože to je hrozně komplikovaná věc. Jo? Jestli jste někde viděli, jak teď se dělají takový ti roboti, co prostě, aby chodili po schodech a tak dál, a vidíte, jak strašně složitý problém to je, aby ten robot byl schopen vědět, kam šlápnout a jak kam přenést váhu a tak dále. Takže si budete představit, co ty bazální ganglia musí neustále dělat, jenom abychom mohli normálním způsobem chodit a vyjít do schodů a nevím, lézt po horách nebo něco takového. V jednom z okruhů bazálních ganglií se taky účastní acetylcholín, je to právě v tom striátu, o kterém jsem trošku mluvil, tak tam taky hraje roli acetylcholín. To znamená, existují taky způsoby, jak narušit úplně jiný cholinergní systém, který pak může vést k narušení pohybu. A trošku si o tom řekneme v té poslední přednášce. Jo. Co je specifické tady u těch jednotlivých podtypů receptorů? Ten M1 receptor je převážně neuronální, takže je zejména v centrálním nervovém systému. Ten M2 receptor je zajímavý, taky se najde v centrálním nervovém systému, ale je velmi důležitý v srdci. Protože M2 receptor, skrze M2 receptor, je schopen právě parasympatický autonomní systém snížit srdeční frekvenci a snížit sílu vztahu. To znamená, zatímco katecholamíny, skrze který receptor zvyšují srdeční frekvenci? Těsně vedle. Beta-1. Skrze beta-1 receptor zvyšují srdeční frekvenci, tak acetylcholín z parasympatiku ji snižuje přes M2 receptor. A proč chci vypíchnout ten M2 receptor? Protože tady ten mechanismus je trošičku zvláštní. Vy když jste si říkali o fungování heterotrimerických G-proteinů, tak jste si řekli, že co se děje po aktivaci toho receptoru. Zkusíme někoho víc zezadu. Co se stane, když se aktivuje receptor spřažený s G-proteinem? Obecně. Tak, takže máme ten trimer. Uvolní se alfa podjednotka, musí něco navázat, něco vypustit. Výborně, GTP naváže, vypustí to GDP, že jo? Má svoji ATPazovou aktivitu. A pak ta alfa podjednotka D a aktivuje nějaký efektorový protein, adenylacyklázu, fosfolipázu C a tak dále. A úplně z toho vypadává ta beta-gamma podjednotka. Ta vypadá jako, že tam jenom tak je, aby té alfa podjednotce nebylo smutno nebo něco takového. Je ale velmi dobře známo, že ta beta-gamma podjednotka, respektive beta-gamma podjednotky, protože ono jich existuje zase několik podtypů, mají svoji vlastní signalizační funkci. Takže to není jenom tak, že ta alfa podjednotka jde a něco dělá a ta beta-gamma čeká, až zase přijde zpátky. Ta beta-gamma má svoje vlastní signální funkce a zrovna u toho M2 receptoru je velmi dobře prozkoumáno, že to, že aktivace M2 receptoru sníží excitabilitu srdečního svalu a zejména toho převodního systému a tím zpomalí srdce, je mediováno právě tou beta-gamma podjednotkou. Ta beta-gamma podjednotka
se přímo navazuje na draselné kanály a ty otevírá a tím pádem hyperpolarizuje tu membránu a vede ke zpomalení vedení a zpomalení tvorby vzduchu. Jo? Že to vypichuju u toho M2 receptoru, neznamená, že se to děje jenom tady. Jo? Prostě ve veškeré signalizaci G proteinu ta beta-gamma podjednotka má svoje vlastní funkce, akorát tady je to velmi dobře prozkoumáno, u těch ostatních to tak dobře prozkoumáno není. Nebo u těch ostatních typů buněk. Tak, jo, a ten M3 receptor je velmi často nalezen na žlázách s vnější sekrecí, jako jsou slinné žlázy, slzné žlázy a tak dál. Slzné žlázy, říká se tomu tak? Slzné? Jo, asi jo. Slzné žlázy. Takže tam zase působení parasympatiku toho parasympatického nervového systému dojde k aktivaci sekrecí, a zase to má nějaké svoje další významy. Je to GQ protein, to znamená aktivuje fosfolipázu C, přes IP3 dojde ke zvýšení hladiny vápníku a tím pádem k vypouštění toho sekretu pomocí exocytózy, nebo záleží, co to je za žlázu. Tak, nějaký dotaz k acetylcholínu? Ještě nekončíme, ne? Končíme? Jsme měli končit v celou? Aj. Tak to se omlouvám, já pořád si myslím, že končí až ve čtvrt. Sorry. Jediné dvě věci, o kterých jsem ještě chtěl mluvit, jsou opioidní peptidy, respektive opiáty, protože se všechno vážou na to samé. Ale to si bez problému najdete kdekoliv, protože existují tři receptory, Mi, Delta a Kappa, a jsou všechny spraženy z G-proteiny s GI-proteinem. Takže tam celkem není nic moc dalšího, jako co říkat. Jsou všude možně, respektive to působení je všude možně v mozku, ale převážně ty jádra jsou v takzvané periakveduktální šedi tady v té nejstarší části mozku. A poslední věc jenom oxid dusnatý. Oxid dusnatý má receptor, který už znáte asi. Je to rozpustná guanylát cykláza, která je vevnitř buňce a vytváří cyklické GMP. Jo, moc se omlouvám za přetáhnutí a uvidíme se za chvilku na další přednášce.